Jsme na pravém břehu nově rekonstruovaného úseku Schwarzenbergského kanálu. Schwarzenbergský kanál je jedna z nejvýznamnějších technických památek na Šumavě. Byl vybudován na konci 18. století podle návrhu inženýra Josefa Rosenauera a vlastně spojoval vody z povodí Vltavy s vodami, které tečou do povodí Dunaje. Účelem té stavby bylo dopravit palivové dřevo do města Vídně. A kanál fungoval celé 19. století až do začátku století 20. a za dobu jeho historie bylo proplaveno více než 8 milionů kubíků dřeva. V průběhu 20. století kanál postupně chátral. Lesy České republiky zrekonstruovali úsek v délce přes 3 kilometry za přispění dotačních prostředků z programu Interreg. Tady ten úsek, který směřuje do Dunaje, tak využívá vody přirozených vodních toků a střídá je s uměle vystavěnými úseky. Naši předci použili pro tu stavbu v místě nasbíraný kámen, který je vyskládán na sucho a vlastně opevňuje břehy i dno koryta Schwarzenbergského kanálu. My jsme v rámci rekonstrukce museli některé ty úseky úplně znovu vybudovat a zbytek zachovaných částí koryta opravit. Stavba vznikla nákladem více než 20 milionů korun, z toho naprostá většina byla financována z česko-rakouského programu Interreg, kde vedoucím partnerem toho programu jsou Vojenské lesy a statky České republiky a dalšími partnery jsou Lesy České republiky a Turismus Verband Böhmerwald.